těšíme se, protože to je třešnička na dortu. Pro nás jako Komar Krakově a i pro polský hokej, i pro polské fanoušky je to obrovský zážitek, protože nemáme takové mezinárodní úspěchy polský hokej, ani klubové, ani reprezentace. Takže když přivítáme v Krakově takové manšafty, tak to je svátek. Velmi se na to určitě všichni těší.